Vítám vás u videa ze stavby mé třetí motokáry a právě uvidíte třetí díl. V první části se podíváme na výrobu skříně pro baterii a výrobu podlahy. Skříň pro baterii bude vyrobena z hliníkového plechu o tloušťce 1,6 mm. Nejprve jsem musel hliníkový plech podle určitých rozměrů orýsovat. Narýsovaný plech jsem poté vyřezal úhlovou bruskou. Vyřezaný plech byl zbaven ostrých hran a je připraven k ohýbání. K ohýbání jsem musel vyrobit přípravek. Po dokončení výroby bateriové skříně následovala výroba podlahy. Podlaha bude vyrobena opět z hliníkového plechu o síle 1,6 mm. Thank you.
Pro zvětšení nosnosti podlahy jsem její konce ohnul do pravého úhlu. V druhé části se zaměříme na výrobu zadní nápravy. Zadní náprava se skládá z nábojů zadních kol, nábojů, na kterých budou upevněny rozety a brzdové kotouče, dále ze zadních hřídelů a napínáků řetězu. Náboje zadních kol a náboje pro rozety a brzdové kotouče budou vyrobeny z pásoviny o šířce 150 mm a síle 6 mm. Nejprve jsem si na pásoviny narýsoval středy otvorů podle skutečných rozměrů otvorů u rozet, brzdových kotoučů a zadních kol. V další fázi jsem si vyvrtal otvory do dvou nábojů. Poté jsem mohl pásovinu s narýsovanými náboji nařezat. Náboj pro zadní kolo má celkem 5 otvorů a společný náboj pro rozetu a brzdový kotouč má otvorů 9. Každý druh náboje má svůj specifický tvar. Náboj zadního kola musel být upraven na tvar osmiúhelníku a náboj pro rozetu a brzdový kotouč na tvar kruhový. Poté, co náboje byly zabroušeny na finální tvar, byly také převrtány otvory u těchto nábojů na požadovaný průměr. V další části byly vyrobeny další součásti nábojů pro zadní kola, a to středící kroužky. Jakmile byly vyrobeny všechny tři druhy nábojů, tak se u nich mohly převrtat středové otvory na průměr 30 mm. V této fázi jsou náboje hotové a jsou připravené na navaření na zadní hřídele. Zadní hřídele jsou vyrobeny z tažené kulatiny o průměru 3 cm a o délce 60 cm. Poslední součástí zadní nápravy jsou napínáky řetězů. Napínák řetězu se skládá z rozpěrných trubek, L profilů, na kterých bude upevněn elektromotor, L profilu se závitem, dále malého jeklu, kterým bude procházet napínací šroub a napínacího kolečka. Napínák řetězu bude fungovat tak, že se bude otáčením šroubu posouvat dopředu a dozadu. Maximální délka posuvu je 30 mm. Díl, ve kterém je vyřezán závit M6, je vyroben z L profilu o rozměrech 40x40 mm a síle 4 mm. Napínací kolečko je vyrobeno z pásoviny o šířce 60 mm a síle 5 mm. Oblé zuby byly vybroušeny pomocí úhlové brusky. V poslední části tohoto videa se podíváme na montáž zadní nápravy. Zadní náprava se skládá ze dvou poloos, které jsou uloženy na hlavním rámu pomocí dvou domečkových ložisek. Na poloosy byly navařeny náboje pro rozety a brzdové kotouče a náboje pro zadní kola. Domečková ložiska
jsou k hlavnímu rámu přišroubena pomocí šroubů M12. Každá poloosa bude mít jeden brzdový kotouč a jednu rozetu a bude poháněna jedním elektromotorem. Elektromotory použité pro pohon motokáry mají dohromady výkon 2 kW při napájecím napětí 48 V. Točivý moment je z motoru na poloosu přenášen pomocí řetězu typu 25H. Nápravový převod je dopomala a činí přibližně 1:6,54. Rozeta má 72 zubů a pastorek na elektromotoru má zubů 11. Rozety a brzdové kotouče budou ke společnému náboji přišroubovány pomocí dlouhých šroubů M8. Toto upevnění umožňuje posuv rozet a brzdových kotoučů v axiálním směru a dále je tu možnost nastavit jejich házivost. Při montáži rozety bylo nutné přesně nastavit její pozici vůči pastorku elektromotoru, aby rozeta a pastorek byly v jedné rovině. Po nastavení přesné polohy rozety se mohl nasadit a napnout řetěz. Po namontování rozety a napnutí řetězu se mohl vyzkoušet chod celého převodu na napětí 12 V. Brzdový kotouč má průměr 170 mm a sílu 3 mm. Obě zadní brzdy budou mechanické, ovládané jedním pedálem. Na konci tohoto videa bych rád poděkoval mému kamarádovi Jirkovi a jeho tátovi za svaření nábojů na zadní osy. Zadní náprava, podlaha a bateriová skříň je hotová. Doufám, že se vám video líbilo a budu se na vás těšit u čtvrtého dílu.